V roce 2023 bylo do sítě připojeno celkem 82 799 solárních elektráren, jejichž celkový výkon dosahuje 970 MWp. Oproti roku 2022 to znamená růst počtu nových elektráren o 145%. Jednu takovou provozuje Jaroslav Jakubec z Líbeznic. Já tam mám 3,68 kW píku, 8 panelů. Je to z toho důvodu, že mám dost složitou střechu, ne v sourodě orientovanou a větší systém by se mi na střechu nevešel. Proto to máme rozděleno na rodinný dům a zahradní domek. Tato modelová konfigurace pro menší rodinný domek nemusí řešit třífázové připojení. Dostačuje pokrýt jak spotřebu pro domácnosti, tak nabít 5 kWh baterii. Zvolil jsem teda technologii od Huawei ze dvou důvodů. Jednak firmu Photomate znám a druhá věc je, že Huawei nabízí optimizéry pod panely, což pro tu moji konfiguraci, kde ty panely nejsou stejnoměrně orientované v rámci jednoho stringu, tak je řešení, které mi pomůže ten technický problém vyřešit. Součástí technologie je i backup box, který slouží při výpadku sítě k přepojení na baterii. Při výpadku sítě nebo zakolísání sítě celá domácnost vlastně vyjma těch největších spotřebičů přejde do záložního režimu a pokud je baterka zrovna nabitá, jakože většinou je, tak jedeme, dokud baterka stačí. Dotace státu na pořízení fotovoltaiky je dnes i pro firmy. Bohužel výkupní cena přebytku je pouze 20 haléřů za kilowatthodinu.